Ahojky, vítejte u mýho dalšího videa. Je tu nová rodina a maminka se, jdeme ji představit. Maminka se jmenuje Marie a je jí 25. Tohle je tatínek a jmenuje se Martin a jmenuje se a má 27 roků. Potom toto je Anetka a jsou jí 4 roky. A zapomněla jsem říct málem, ta Anetka je trošku rozmazlená, tak může být na to. Myslíš, že se jí to bude líbit, nebo bude mít radost? Já fakt nevím, já taky ne. Anetko, jsme doma. Doufám, že mi něco přivezli. Protože pokud ne, tak budu naštvaná. Ahoj. Co to je? No, tak budeš mít bratříčka. Co? Nechci zamrazence. A koukej, dovezli jsme ti knížku. A tam se učí abecedy. Anežo. Pardon. Aneto. Jsou blbý rodiče. Běž to prosím uklidit. Aneto! Neříkej mi tak. To není hezký. Tak se tak nemáš chovat. Ježiši, tady je bordel. Pane bože, takhle nemůžeš být tady bordel. Víš co? Uklidíš si to a potom se mi přijdeš omluvit. Je ti to jasný? Ne. Takže za 15 minut chci, aby tady bylo uklizeno. Za 15 minut se tu vrátím a zkontroluji, jestli to bude uklizený. Pokud to nebude uklizený, tak budeš mít nějaký trest. Je zlá. Ach jo, mně se zdá, že je nějaká rozmazlená. No, mě trošku taky. Nevím, ale kam dáme ty věci? Mám nápad. Co třeba sem? Jo, tak jo. Tak tady si dáme tohle. A tady zatím dáme ty hračky. No, já se na něho tak těším. Konečně nebudeme mít rozmazlené dítě. A to je pravda. Toho si nevšímejte. No to jedno. Jo, jenom já to oblečení, tohle, to těhotenské, tady to, který ne, tak to dám ještě, tak to dám sem a těhotenský dám už sem. Vyvaluj, prosím tě, jenom, jo. Já ti to tady dám hezky tak na zem. Jo, tak. No, tak, dobrý. Víš co, já si ten baťůžek dám třeba sem k sobě. I když, ale tady je polička, ne? No tak, to je jedno. Počkej, já tady dám ještě ty knihy. Tady ty dudlíky dám třeba sem. A ten baťoch dám třeba sem. Jo, dobrý. A ještě tady chci dát tohle. Je však jo, v pohodě. Tak. Máme to. Tak super. No. Jaj, bože. No tak jakože já nevím, co budeme dělat. Tak pustím televizi. Já pustím třeba zprávy. A jo, je to na mě zlý.
Nastavím, počkej, chci si nastavit budíka. K čemu, prosím tě? Aneta má za 15 minut mý uklizený pokoj, tak začneme to zvolnit za 15 minut. Ne, ona si tam nastavila minut. Já nechci uklízet. A nechci. Já nechci, mě to nebaví. A tahle kniha je blbá. Já nechci číst. A učit se to. Nechci prostě. Ach jo, nechci uklízet. Půjdeš se koukat na televizi. A pardon, já tady musím dát ještě jednu věc. Nebo 2. Půjdeš se koukat. Nebudu hlad můj nejoblíbenějšího, jo. Jupi! Tak jsem zvědavá. No, nechám si ten telefon radši tady. Bum. To nemyslíš vážně? Yeah! Bože, co se stalo? Ježíš Maria, vstávej, pojď. Dobrý? Jo, dobrý, tak já jdu. No to je jedno. A to byla moje poslední kapka. A dělej, pomůžu ti klidně. Víš co? Anetko. Ne, já jsem Anetka. Aneto. Ne, já jsem Anetka. Já jsem Anetka. Víš co, pomůžu ti uklízet. Ale slíbíš mi, že budeš taky. Já nechci uklízet. Anetko, tady se vůbec nedá žít. Ale dá, já nevidím žádný bordel. Děláš si ze mě srandu? A ten tablet se válí na zemi. Zavalenýma hračkama. To ti přijde v pohodě? Je to jedno. A dost. Mami. Víš co? Mám nápad. Vezmu ti všechny hračky a všechno elektro, dokud si to neuklidíš. A všechny hračky, které máš nejoblíbenější, takže tak no. Vezmu ti tohle. Ne, mami. Vezmu ti tohle. Mami, jo. Tohle ne. Potom ti vezmu, co tu máš dál? Jo, už vím. Omlouvám se. Co ti vezmu dál? Telefon. No, to je jenom tabulka na kreslení. No, to moc nepoužíváš nic. No. Tak. Mamiňo. Ještě tohle hodně používáš. A uklidíš si to, uklidíš si to a já ti to donesu. Pokud si neuklidíš, tak ti to nevrátím. Mami, no ty jsi blbá. Proč jsi to sebrala? Protože si nechce uklidit. Bože. Proč je máma zlá? Ach jo, tak půjdu uklízet, jo. Nahážím všechno do bedny. No, jako vždycky ne. Jo, tak. Ještě toto. A toto. Všechno tam musím naházet, ať máma není naštvaná. A všechno se mi do té bedny nevleze. No počkej, tam si to musím to dát
Ne, sem to musím dát, tam to vždycky uklízí máma. Tak, všechno naházím sem, ať si máma myslí, že je mám uklízeno. I ty kostky. Ať máma se nezlobí. A ty kostky to dám sem. Jo, tak. No, doufám, že to nevadí, že ty kostky nejsou rozstřízený. A tak. A potom ještě ty ostatní věci dám sem. Tak. Ne, zavřela jsem to. Ne. Musím na tom sedět. Mami. Co je? Koukej. A proč na tebe dnes sedíš? Jenom tak. Berte jako, že na tebe dnes sedí, jo. Tak si to jdem prohlídnout. Proč jsou ty hračky tady? Tam nekoukej si to šupíku, paším. Ale jo, podívám. To teda uklizeno není. Ale je. Není. Je. Všechno, co tam nepatří, dám ven. Ne. A ty kostky si rozstřídíš. Víš to moc dobře. Víš, jak to chci já. A to je můj pokoj. To mě nezajímá. To je náš barák s tátou a my tu chceme mít uklizeno. Vyštěžují. Pardon. Ukaž mi tu bednu, na které sedíš. Ne. Šup. No tak ale, no. Tam patří plišáci a tak. A ne třeba knížka. No tohle tam patří, no. Tohle tam nepatří. Tohle taky ne. Tohle možná. Tohle tady absolutně nepatří, tady ty věci. Ani ten košíček. Jenom tady toto. To ti tady nechám. Víš co? Uklid si tu a já to tady všechno prohlídnu. A všechno na svý místa. Ne, to už dělat nebudu. Já už jsem uklízela. Ale jo, budeš. Tak pomůžu ti. Co ty na to? Já. A i uklid to všechno. No ne. Pokud nebudeš uklízet se mnou, tak půjdu pryč a ty nebudeš uklízet. Nelamcuj za to, vždy to zničíš, bude to mít ještě bráška. Ne, tak to radši zničím, než to. A dost, víš co, uklid si tu. A pokud nebude uklizeno, tak ti ty věci už nevrátím. Jo. No tak jo, no. Ještě, že to máma tak rozstřídila, že dala věci, co patří sem, tak dala na jednu hlamátku a ostatní, co patří tam dolů, tak tam dala tam. Takže tak, jo. No. Ještě toto. Ach jo, i ty kostky musím rozstřídit. Ach jo, to není šlanda. Vůbec není šlanda, byla to nuda. Zvířátka, které jsou strašný. Tady musím dát. Ani to nevypadá jak zvířata. No tu blbou knihu si stačí máma, to úplně pryč, to mě nezajímá. A ty věci moc chci, tak musím uklidit. Kdyby mi vzala věci, které už nechci, tak to neřeším. A já ty věci mám ráda. Já ty věci chci zpátky. To není fér. Nikdy se mamče nic nezabavila a ona mi může zabavit normálně věci. A není to fér. Takže to fakt není fér.
Jdem to sem. A mě to pila tam třeba sem. A to není fér. Já nevím, jak to patří. Myslím, že takhle. Letadýlko jsem vždycky měla tady. Už mě to nebaví. Je to strašná nuda. Už musím dělat vždycky takhle nejhorší věci já. Není to fér. Kde to je? Já nevím, kde je ten vláček. Já to mám uklízeno. Máma mi řekne, že jsem si měla uklidit dřív. A já tu nemám ten vláček. Takže to není fér, takže to dám třeba sem. No to mi máma nedovolí. Tady je. Dám to sem. Já zavřu bednu. Kde mám mýho dinosaura? Ne, dinosaurus. Kde mám dinosaura? To je můj nejoblíbenější snad. Mami, kde je můj dinosaurus? Zabavila jsem ti ho. Tady. Moje. Ne. Nejdřív mi ukážeš, jestli je tam uklizeno nebo ne. Kostky jsou rozstřízené. To se docela divím. Dobrý. Jak to, že tu není nic? Jak nic? Jsi tam něco dávala? Tam toto a toto. Já podívám se nahoru. Nic. Naštěstí. Jdu ti to donést. Jo. A honěm. Pomůžeš mi? Jo. Díky. Jo, vezmu ti toto. Jo, díky. Tak, tady. Jo, já už si to s ní nějak domluvím. Díky. Jo. Takže, milá Anetto. Anetko. Není to snad... Není to jedno. Můj dinosaurus. Moje. To je můj plyšáček, můj neoblíbenější plyšáček. A dej mi všechny ty věci. Moje. Tak ale rozstřiď to. Budu se na tebe koukat. Nekoukej se. Ne, budu se na tebe koukat, abys to rozstřídila. Všechny CDčka tam uklidíš. Ne, všechny ne. Ale... Ach jo, to je jedno. Všechny ne. Zlatíčko. Všem jen zlatulínko. Zlatíčko. Ne, zlatulilinko. Já nechci. Kohoutek, takhle plyšáček. Tady mám paštelky. Tady dám to, tady dám toto, tady toto. Tady toto. Tady toto, tady tak a takhle. A toto taky nechci. Chovej se ke mně slušně. Ne. A jak kam na to chodíš? Normálně tady má. Normálně tu má. Tady má se nechodím, až tam schody. To je mi jedno. Ach jo. Je to plynec. Já to chci mít uklízeno. Takže to tady udělám. To je mnohem lepší. A žádnej bordel. Ach jo.
žádný bazén. Bože, tak na mě tak žlá. Budu se radši koukat na mýho oblíbeného tučňáčka. A budu hrát. Ach jo. Ale nestresuj se, nemůžeš se stresovat, když jsi v 9. měsíci. Tak ale co mám dělat? Každou chvíli můžeš začít rodit. Já vím. A za to nemůžu. Za to může ona. Ne. Proč zrovna teď? Bože. Asi jenom toto. Já nevím. Toto. A nevím, potom třeba toto, jak půjde zpátky. Asi doufám. No já nevím, vezmi toto. No já nevím, co mám dál vzít. Asi tady toto. Nevím, toto. No to si vezmu možná i... No ne. Teď zrovna ne, ty kole. Bože. Mobil ti vezmu. Pardon. Aneto! Co je? Dělej, zbal si věci, co nejvíc potřebuješ. Dobře. A že máme mě pojď. Vezmu si to ne. Vezmu si tablet. Vezmu si něco teplého. No, nechám si to je dost teplý. Potom si vezmu ještě něco. Dělej! A já nejsem Aněta. No to je teď jedno, dělej. Vezmu si ještě rychle toto. Proč tolik věcí? No to je jedno. Jdeme. Dělej. Halo. Máte zdravé 2 děti. Děkuju. Jo, ano. Ona rodí. Ježišmarja, dělej. Pardon. Běžte prosím vás ven. Já nevím, co mám dělat. Ty vole. Však šla jenom do nemocnice, prosím tě. Jak jenom? Ona rodí. No a čo? Porodí toho blbýho bláchu. Není blbej. O třeba 5-3 hodiny. Máte zdravýho chlapečka. Děkuju. Můžete jít. Ježišmarja, děkujem. Dělej, vem si věci. Bože. Čau. Ježišmarja, oh my god. Bože, máš jedno si. To nepij, jak můžu si pochopit. Oh my god. On je tak roztomilej. Můžete přestat blečet? Ruší mě to. Nech toho. Ten je tak hezký. Nevím, jak můžou být dlouho v nemocnici, ale prostě o ty nejpozději. Tak můžem jet? Jo, můžem. No, zatím jsem se teda moc nepřevlíkala, ale přečetla jsem tu celou knihu. Dám mu ještě ten dudlík, který jsem ho tady zahrabala někam. Tohle už nepotřebuju.
Jo, počkej, to je tvůj. Jo, vlastně to je tvůj, že? Sorry. Já ti to vezmu. Jsi hodnej. Ježišmarja, to nuda s váma. Hele, nech toho. Bože. Ne, to je můj plišák. Ne. Našlať. Jejda. Cože jsi to řekla? Našlať. Kdo tě to naučil? Někdo. Ale slyšela jsem to u táty. Děláš si ze mě srandu? Já si ho vezmu, jo? Ne, to je můj. To je jedno. Já bláchu nechci. Nechci. Dělej, pojď. Ten tak lostomilej. Bože, je to úplně blbej blácha. A jakou můj... když už je tady, tak co mu mám dát za půlku místa? Nedám mu nic. A tam tady to mám ráda. Ne, to bych musela si dát třeba tuhle skříň pryč. Místo toho dát třeba tu bednu na hlačky. A nějak to tady udělat. Nevím jak. Tak to je jedno. Zlato. Co je? Teďka budu přestavovat ten pokoj, takže vem si kufr, a to je jedno. Prostě jak to chceš. Celý pokoj. No tak to nejde, musí mít nějakou postýlku. Ale až za 2 roky. Tak to je čas, jen to chci vědět. Dobře. Za 2 roky, jo? Dáme tady tu postel. Tak, vem ho prosím jenom, sorry. Já potřebuju tady toto dát pryč. Toto si nechám, když tak někdy na 3. dítě. Počkej, co? Ale když tak nic. Je 3. dítě? To chceš, aby byla rozmazlená ona, potom by byl rozmazlený on a potom ještě někdo 3? A když tak neuděláme, že tady ten bude rozmazlený. Na to teda doufám. Ale absolutně nechápu. Vždyť jsme se k ní chovali normálně, ona je najednou rozmazlená. No to nevím. No to je jedno, prostě už půjdeme spát. Tak. Ale je furt tak krásný. Oh my god. To prostě nejde odolat. On je tak prostě krásný. Dobronoc. Počkej, budu říct ještě Anešce. Anešce, pardon, mě se to hrozně plete. Anetce. No, ještě bych se měla vybalit z tohohle, no ale to udělám potom. Aneško, co je? Vybal si věci, abys už spinkat. Nechci spinkat. Ale jo, půjdeš už spát. Jo a tohle bude pro dnešek všechno. A příští video bude o tom, co už uplynou 2 roky a bye!